všechno. Jednak celý ten příběh, který sice je o drastických věcech, ale zase díky tomu prožije velkou lásku, ta titulní figura a napsaný krásně, a vůbec si myslím, že to nikdy nepřestane být aktuální. A pak taky režisér Frehár, s kterým tady dělám po třetí, že jo, a celý tenhle prostor, v kterým jsem prožila tu Vítkevičovu matku, mimochodem taky polská hra, že jo. No tak vším, tak celá ta tematika je mně blízká. Já si myslím, že ženský myšlení chápou jedině muži. Nejlepší role pro ženský napsal Williams, Brecht, Matku Kuráž, takže to není nic výjimečného. Nevím, čím to je, ale ženský o ženských moc hezky, teda moc šikovně nepíšou, spíš zase o mužských kriticky nebo obdivně, takže to není nic výjimečného. No tím, že byla jedna krásnější než druhá, jedna těžší než druhá, a pro starší herečku, pro který už, jak říkají kolegyně v mém věku, není žádná velká role, tak zaplať pánbu, že je a že mám tu příležitost se o to aspoň pokusit.